Ježiš Maria, pardon. Doufám, že to nevidíte, protože mi tady jaksi vyskakuje nějaký malování, ale to neřešme. Už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadev, kterou jen tak něco nezastaví. Opět tady máme zatím ještě stále Tomb Raider 1, 2, 3 Remastered. Ale jinak hlásím dopředu, že už jsem se úspěšně dostala do 19. levelu Uncharted Drake's Fortune. Šlo mi to i líp, musím říct, že jsem se asi, no to já ne asi, ale zlepšila. Že ze začátku to vypadalo katastrofálně. Ale pak se to nakonec vylepšilo a bylo to nakonec dobrý. Takže příští týden už tady máme zase opět Uncharted. A já musím říct, že jsem vůbec nečekala u Tomb Raideru takovýhle úspěch. Teď tam před chvíli bylo 71 zhlédnutí, předtím, než jsem začala natáčet, teď už můžu být samozřejmě zase opět víc. Takže ani jsem se pak nepotřebovala ptát, jestli by byl o další takový díl na podobné bázi zájem, protože už jenom tím, že jste se takhle hodně dívali, já jsem tam čekala takových max 30, tak jsem to vůbec nečekala, že mu to takhle vyskočí, takže jsem jako ukázal, že zájem bude, a teda byl. Takže jsem ani nemusela dávat nějaký takový ty chujoviny, jako jsem anketa, jestli máte zájem a blablabla, tohle to. To jste myslím ušetřili, takže fakt jako díky moc za to, opět se opakuju. Netušila jsem to. A teď si normálně říkám, že bychom krásně mohli pohodičce dodělat ten třetí level, zase dáme nějakou prostě tu hoďku. Kam se dostaneme, tam se dostaneme a zkrátka takhle, ať tu přece jenom máme nějaký video o tom víkendu a neodejdete takzvaně úplně s prázdnou. A hlavně se nenechat zabít hned teď, Jan. Co se sakra stalo? Ale já bych to chtěla jako dodělat. Co si budem? No, a jak platí takový ty jakože trestní momenty? Jakmile prostě se zabiju, nebo něco to, tak to znamená, že prostě hraju ve staré úrovně. Říkám, jak jsem už říkala, kam se dostaneme, tam se dostaneme. Nebudeme to prostě nějak rozdít jako jo, že se řekneme, tamhle dojdeme, tohle co uděláme. Hele, říkám, to by se akorát člověk stresoval a prostě by to nebylo dobrý. Jako jsem říkala, tuto hru musíte hrát v klidu, nebejt pod stresem, nebejt pod tlakem. Protože jak se potom naštven, prostě jak se v té blbej náladě, tak to ale vůbec nedělá dobrotu a vůbec to nejde. Takže asi takhle bych to řekla. Ještě si to trošku promyslím. Jestli jako vyložené půjdu úroveň po úrovni. A nebo jestli vám ukážu nějakou tu lepší. Což jako říkám, Egypt a Řecko jsou tady fakt úplně nádherný. A vzhledem tomu, že tuhle tu část nesem tamhle spala z nějakého toho provazu, jsme viděli v remasterované verzi, tak já si myslím, že to nebude vadit. Když si uděláme trošku takový menší výlet v čase a necháme to na té původní grafice. Jo, říkám, přitom Uncharted samozřejmě byl samý nedůvěř s ovladačem. To si buď vzpomněl, že bude fungovat jeden, pak zase, že jiný, tak všel, jak jsem ty drivery tam musela házet, instalovat, přeinstalovat, všel, jak prostě to. To kolikrát začalo brnět. Nebo Nathan se mi začal prostě všel, jak točit, jak se mi to nehodilo, střílet najednou sám. A prostě to vůbec nebylo dobrý. Ježíš Maria. Ježíš, co je? Tak Laro, pojď. Jak jsme minulé zjistili, chtěl jsem říct, s tigrama tady bude větší problém, než původně bejval. To trošku stížili.
Ale nemuselo by to zase až tak dělat nějaký extra problém. No. Ale říkám, nehrajeme to celý, tak já si klidně myslím, že bychom to v pohodičce mohli přeskočit na ten Egypt, na to Řecko. Protože jako co si budem. Já za prvý, jak už to tady pořád říkám, furt dokola, miluju prostě antický Řecko, starý Egypt, prostě úplně moje guilty pleasure, úplně takový to jako jenom mlasknout a takový to prostě dobrou chuť, ne? Prostě jako když k vám přijde číšník v Nobel restauraci a takový to dobrou chuť odtáhne, teda prostě odem dá ten poklop, takhle ta pára z toho jídla jenom mlasknout prostě jako bon appetit a máte to tady, ne? Takhle prostě, tak to je pro mě prostě úplně tady to Řecko a Egypt. A tady je to v tom prvním díle fakt jako úplně vyňuňaný, že si to dovolím takhle říct, prostě srdíčko úplně, říkám, já nevím, jak to popsat, to je jako medovník nebo tiramisu. No teď to vypadá, že tady mám hlad. Ale což nemám. Protože jsem tak před chvíli trošku právě doobědvala. A prostě říkám, takové nádoru si nemůžeme nechat ujít a čekám, než pomine nějaký Peru a údolí prostě těch dinosaurů, to jako si myslím, že ne. Tak si myslím, že když bude štěstí, tak bychom mohli dát jeden řecký level, jeden egyptský a ještě ty Benátky přece jsou jako skvostní, co si budem. Zase se stalo to, co předtím, zase jsem opět spadla, já říkám času dost, tak říkám, si myslím, že bychom to mohli stihnout. A když ne, tak hold ne, říkám. Nedávám si nic za konkrétní cíl, jenom to takhle říkám, co by, na co by mohlo v tom videu dojít. No, toho jsem chtěla. Říkám, radši budu víckrát saveovat. A pak nemáme zase nějakou pohromu, ježišmarja, já to musím hrát od začátku. Nebo vůbec jak daleko, od jakého místa. Jak já se prostě mega těším na ten Egypt, na to Řecko. Tak já normálně teďko trošku úplně mám tendenci, jak to chci projít rychle. Já se tady vždycky bojím jakkoliv skákat, jakkoliv chodit, protože tady uděláte jeden chybný krok a jste v háji. Neskaž si to! No, teď si myslím, že už můžeme zase... špatný plešítko. Tady je to nějaký trošku vyfialověný, bych řekla příliš. A zase, jak už jsem říkala, moc to překáží a odvádí to pozornost od důležitých věcí, že kolikrát tady nevidíte, kam skáčete. Ježišmarja. Víc světla by neuškodilo, že jo? No tak, Lary. Laro. Hej! To se mi to příliš přeběhlo. My to uděláme takhle. Labeme na to, ono se zase tak moc nic nestane, když si to vezmu horem nebo spodem. Zase, tady se to dá, tady je to hodně srovnatelné, až na to, že tady je to prostě takový víc světlý. Ale tady bych řekl, že jsou líp vidět, že je lepší grafika, co se týče toho deště. Nevím, zase, musíte to brát s rezervou, že neříkám, že jako to. Ale prostě já jsem takový jakoby veterán. Já jsem veterán později narozený. Což znamená, že jsem veterán, ale nemusela bych nutně být, protože na to nemám věk. A pak takový to, no já už taky nejsem nejmladší. Už ne. Ne, už nejsem ani nejmladší generace. Teď tady bude nejspíš trošku tma. Tady, jak vidíte, je to zase lepší světlo, proto abych líp viděla. Tak jsem si to teďko zase říkám. To jsou přesně ty chvíle, kdy to někdy musíte zapínat a přepínat. Co?
Tady mi to přijde takový normálnější, tady mi to přijde, jako by byla nějaká plocha, ta voda tam ani nějak nebyla. Tady to působí trošku divně, jako kalně, když to řeknu. Je to nějaký divný opar vzduchovej. No to fakt nejde, to ta úplně mění atmosféru. A doufám, že si pamatuju, že vím, co se tady dělá. A hele, tady máte zase nějak prostě mega temno. A tady už toho zase vidíte víc. Říkám prostě nějak to někdy s tím světlem není vychytaný. Jak by to mohlo být, aby to prostě bylo vidět, abyste nemuseli přemačkávat. Tak proto byl chytrej tak udělat to, takže můžete přemačkávat ze starý grafiky na novou. Teď si představte, že to nejde přepínat. Což už by se mi právě jako takzvanému nostalgikovi tak nelíbilo. Kdyby tam byla prostě jenom ta nová grafika, ne ta stará. Za prvý, protože prostě v nějakých momentech zkrátka nevidíte, je to na prdlajs. A za druhý, protože pak se můžete takhle nostalgicky podívat zpátky, jaký to bylo tenkrát. A to je na tom strašně super. Pokud takhle bude i ta čtyřka pětka, no tak jako fakt musíme zatleskat. Na to, že jsem to chtěla odfláknout a nechat to bejt, teď si myslím, že by to byla strašná škoda, protože tady prostě to všechno vypadá nádherně, když opomineme to, že někde prostě tma a někde prostě, že ježišmarja. Jo, a že někde je to prostě moc nějakého, hlavně nějakého toho těch listů, ty se tady zavře a kurně fix. Tak je to prostě nádhera. Já musím nějak, počkej, to se jsem už tahala, ne? Tak já jsem tahala jakože v obě, ale počkat, teď jsem nějaká zmatená. A nic dobrý. Všechno v pořádku. Tady snad. Já teď jsem se možná ztratila v herním postupu. No tak to uvidíme. Ježimaria. Běžím správně. Ježišmaria. No teď jsem to vypustila. Teda respektive napustila. Já nevím, jestli jsem se prostě nějak zmátla, jak jsem se soustředila tady na nějaký kecání boko, nebo jestli mě zmátla ta grafika, nebo já nevím, tyko. Žušu, Mario. Co jste s tím ovládáním? No jo, ten se v toho ovladače. Kdybyste viděli, ono, jak je to ošmakaný, ještě už jenom z toho původního, jak to někdo ošmakal, ale jak jsem to ještě ošmakala já. Ježiši. Já nevím, ale nějak mi to teď často vodou není úplně v té nové grafice tak jakože úplně sympatická. Ale nevím proč. To je zase nějaká debilní kamera, bez vá. A teď mi jako řekněte, kam mám plavat, já jsem stejně nějak ztratil. Jo, tamhle, už to vidím. To jako prý, už vidím tu cestu. Jako docela rád bych byla pryč. Už z celého tuto ledu. A tady názorná ukázka. Tady je to jenom jednolitá stěna. Tady už jsou ty potůčky. Rozdělen, tyko nevím, co je víc reálně. Řekla bych, že ta jednolitá kuku divu. Ježišmarja. A zase zbytečně je tady temno. Že jo? Prostě jako, proč tolik temna, že jo? Jestli se to temno, tak Resident Evil je tady spíš. Bych dala víc prostor
tomu světlu. Je to vypadá, že nás to už nesmete. A už tam za chvíli budem. A pak se budu rozpívat. Pak uslyšíte něco jiného, ne? Že se Inade vyrageuje. A pak uslyšíte, jak se může rozpívat. Ježiši, co zás? To je jako... Prej, aby se nerozplynula. Prej, jsem se viděla, jak jsi se ty divně rozplynul. A, mají tady literární kroužek, mají tady ti pro zasvěcení. Pekařův císař a císařův pekař s Janem Berichem. Ježiši Maria. Takový kulturní vložky. Já jsem řekla vložky, ale pirožky. Co ježiš? No tak se jako třeba nechci zabít opět klasicky, že ano? Protože jak je u mě známo, já dokážu chcípat i v momentech, kdy lidi nechcípají, ale mně se to prostě povede. S tělem přerazím se na rovině, no to se mě vidět v pátek. Dnes začal úplná pohodička, prostě caj, hurá, pátek, bezva. A co se nemůže stát? Já taková jako za která si taky spletla vlak. A místo druhým si na Dorokycan, protože prostě zkrátka chtěla být rychle doma, no. Takže se madam projela to jako a madam dojela. Hm. Ono to já taky. No a prostě v pátek vlezu z toho autobusu, co sváží na vlak. A hádejte, co já tam hodím takovou držku prostě, že mi úplně podpadne noha pod ten asfalt, takový to rázným krokem. A ten bambusový žebřík vypadá moc dobře, jako fakt, že jo. A já jsem čekal, že se pozve jako nějaký se v pořádku, ne? Oni všichni jdou na vlak jak ovce. Než to, kdyby to byla ta Angličanka, nebo prostě v Anglii. Jako když jsem byla tenkrát ve Španělsku s toho vlakám, tak by mi bylo, are you okay, se v pořádku. Tady nic, tady člověk něco čeká, bylo nic. A proč je tady toho zase tolik zbytečně? Když říkám, to jsou normálně zbytečnosti, co tady překáží. No dobrý. Hele, na tebe dlabem. Jestli to půjde. Jež do prkna. A zase, proč je to tady takový nafialověný? Říkám, to je nějaký divnice. Jako nebyl téměř špatně, ale všechno nemůže být úplně 100% perfektní. Vždycky je tam nějaký takový to procentičko, který tak úplně neštimuje. No. A tady zase Lara je vidět úplně krásně. No. Ale dobrý, tohle už jsme viděli naposledy. Teď se vrhneme na tu nějakou egyptskou roven třeba. Když nejřeždou teda pořadí ty řecký. No tady mám když tak Midasův palác. Ježiš, já řekla palác! Protože jsem myslela na to, že je to anglicky The Palace of Midas, ne že jo? Tak jako, že... Tak jsem to přetla blbě. Teď doufám, že se nic nestane, když na chvíli vydám ovladač. Třeba potřebuji udělat ten čí. Dozadu, dopředu a třikrát otočit. Jedna, dva, tři. No tak asi ne, ty mrcho jedna. Já jsem se zase ztratila v počítání. Dopředu, dozadu, jedna, dva, tři. Já vám, že tu nebudeme dělat 300 let. No, bingo. Aha. Nic říkám. Tohle necháme bejt prostě. Jedna. Si uděláme ten šinkník. Well, you have my total attention now. I'm not quite sure if I've got yours, though. Hello? I'll heal and hide you to a barn door yet. Of course. You and that driveling piece of the ski on. No. Zase nový modely na starých. Wait.
Ne, já myslím v tom původním to, jak ukazoval tou rukou, že ukazuje svaly a ono to tak prostě najednou je vidět, že asi ne, že to tak jenom prostě vypadalo. Někdo říkal, že to prý vypadá jak Barbie a Ken, že to vzali nějak z nějakého počítačového filmu Barbie a Ken, že to prý něco prvně do Tomb Raideru, ale takový je konspirační teorie. Stehinka! Ikonická scéna. Thank you. Takový to ten hlas prostě. Zase video je prostě jenom vyčištěný, jinak je původní. To už bylo řečeno předtím. Takže abych se jenom opakoval, tak to nebudu říkat znova, žádnu. Jenom možná budu prostě jenom mlčet, ale já abych mlčel, no to pak ne. To mu mě nejde. Sakra, a teď jsem, jak jsem řekla, co by bylo dobrý stihnout, tak teď mám najednou pocit, že to musím stihnout. Takový to, řekněme si dva významy. Když se řekne, měli byste to stihnout, tak znamená, že musíte. A když znamená, bylo by dobrý, tak jakože tak úplně nemusíte, ale taky by to nebylo, tak zase tak úplně špatný. Takže ta druhá možnost, bylo by to dobrý, neznamená, že jste tak úplně svazovaný. Takový to byl by to dobrý, ale nevyžaduju to po vás, asi takhle. Teď si to připadám jako předelka, ale dobrý, chápete mě snad. Tady se aspoň trošku víc dozvíme o tom ději, protože jako... Co si bude? Já na tom tenkrát s tou angličtinou nebyla tak, jako jsem teďko. Já teď přemýšlím jako úroveň z toho Egypta dáme. Teda z Řecka, co to jmenu. Já bych dal asi Midasův palác, protože jako... To je... Prostě... No to je jedno, já tady zatím postřílím ty. Prvý. Už jenom jak vidíte ty slouky, ty jsou taky úplně prostě... Mega nádherný. Hej! Ty kdy nesnáším. Aspoň, že můžeme ale udělat tohle. Restartovat úroveň. Je. Yeah. A teď rychle vyndat. A udělat zase cheat. Dopředu. Dozadu. A šup šup. Jedna. Dva. Tři. Jo, děkuji. Aha, to je zatím ještě koloseum, píchá pát. Jako upřímně se dělím, že jsem tu úroveň vůbec vedla překonat poctivě. Že jsem těma dvířkama proběhla a stihla jsem to, než se mi zavřeli před nosem. Mě zajímá samozřejmě ta hlavní úroveň. Midasův palác. Abych trošku zasvětila do řeckých bájí a pověstí. Což si nechám vyloženě hrozně líbit. Co to píplo? Nahrávání snad skončilo? No ne, díš, zaplať pán Bůh. Jo, to bylo to Midasovo prokletí, že chtěla, aby se všechno, čeho se dotkne, proměnilo ve zlato, jenomže on pak nemohl jíst ani pít prostě vůbec nic, takže to přání zase tak dobrý nápad nebyl. A tady zase budeme mít takový... Čtyři dveře... Čtyři zkoušky. Říkám, možná musí pochopit, co pojem ta úroveň chce. A pak je to úplně, říkám, prostě nádherné, když na to přijde. Zase aligátor úplně nádherný, tady prostě jenom nějaká... Mě to připomíná jako toho psa od Rubika nebo něco, já už nevím. Jo, hada, jo, jasně. Já to jednou chtěla hrozně k Vánocům, nevím proč, asi jsem fakt hodně retro člověk. Já říkám, mrkejte na ty sloupy, tady prostě jako něco se válí, nějaký pixel, co jakože asi má být nějaký sloup, něco to má být, ale pak úplná nádhera. Jo, ty nádhero, jdeš trošku blbě. Ale tady je to prostě nějaký, bych řekla na můj vkus, trošku nějaký světlý, nepůsobí to tak jako
krásně zaoblen a tady to působí úplně jak, já nevím, tak jako hřejivějc, jak to říct, prostě jako prostě řecký chrám, prostě úplně nádhera, tady zase je pixely a tady je úplně věd krásně poprýskaná zeď, jakože je to fakt nějaký starý chrám. No a ty malby, říkám, jako jo, něco tam vidět je, ale jinak je úplná nádhera. Ježi, kde pasují ještě ty potvory? No tamhle? Už letím. A jak jste si mohli všimnout, tady je normálně vidět prostě nebe krásný. Než toho, když to přepneme zase na tu původní, no tak si tady můžeme vyskakovat jak chceme, ale je tady evidentně strop, takže jsme uvnitř a tady jsme uvnitř a chybí nám strop, takže jako super skybox, další novinka. A říkám, mrkejte na to prostě. Tady jsou vidět i ty přirození, to tady pořádně jako vidět ani není. To jako prej, já ti říkám, že zbožuje nahý předky, jo, jasně, Michelangelův David. A tady len s tím malby taky, to vypadá jako ten diskobolos, nebo cože to je. No, já to říkám správně. Tady ty malby zase tak vidět nejsou, ale protože jsou jako daný do toho písku. Že je to asi z nějakého pískovce prostě. Ne, říkám já a Antika, já tohle z toho. Slow bohužel jenom dorskej. Protože je fakt jako úplně nejvíc obyčejný, pak je on s těma beraníma rohama, jak já tomu říkám, a korenskej, ten je ten nejvíc zdobenej. Ještě tady říkám, budeme mít u toho Antiku, architekturu, všechno možný. Jdu zase Odysse od Homéra, že ano. Já říkám, jak je ta krajina, ty hory, ty stromy, prostě fakt jako vidět, že někde jsme a ne, že jsme jenom nějaký ploše, která vlastně nikde není a je to jenom nějaká simulace něčeho. A pozor. Teď už slyšíme oheň. Takže už něco asi můžeme tušit. Tady zase celkově tak, co, jak ten chrám vypadá. A tady je tuto celý úplně tady, jak, je, jak tady máme prostě tu nádheru, co je prostě ten půdorys. Ne, počkej, tady nechci nějaké, co to je. Tady úplně krásně vidíte ten tvar toho chrámu, to, co je venku zatím, prostě ta krajina, ty mraky. A tady je to celý ochuzení, jenom tam prdli strop a na zdar, víc s tím se nebudeme párat, že jo. Ne, že by to tenkrát líp šlo, ale teď jako tak musíme říct, že tady ta úroveň je fakt totálně vyňuňaná. Takže mi to ani nějak nejde moc hrát, protože se prostě zastavuju nad těma detailama, ale snad mě prostě chápete, protože tohle jako nemůže zůstat bez komentáře. A ještě bez kladného komentáře už tuplem, ne? Ještě, že sem skočíme jenom jednou. No jasně. Klasická hudba musí být. Proto jsem nechvíli tak stichla, protože vzdávám čest klasické hudbě, původní úplně.
To je prostě nádhera, ty hudby, všechno v tom. To sice vyčistili, ale aspoň říkám, jenom vyčistili. Jinak zachovali. Co je? Ty to mělo být jedna nahoru, všechny ostatní dolů? Nebo co je? No to tam nedoskočíš. To je jednosměrka. Nahoru to jde, zpátky ne. Kochal jsem se příliš hudbou. A jsem tím okolo. Ten terén taky vespoň zase je tady jako, jo, pixely tam jsou, co mají udělat terén. A nějaký ten štěrk, to vám v životě ty pixely nemohli udělat. Takže jako to. Že pixely jsou fakt nejnižší forma grafiky, takže jako, já myslím, že pak to jde do těch polygonů. A už je to prostě lepší. A kde je problém? No to má být obráceně, že jo? Dolů a zbylí nahoru. Já se pořád nevyznám v těch ukazatelích. Ach jo, ty to musím všechno táhat nahoru. Hej, Laro, neblbni. Já vím, že ten povodář, a ty už jsi taky nejspíš stará bréca. Víte, co mi taky pomohlo se dostat prostě dál v tom Uncharted? Že prostě jako s jiným to prostě dá, nemůžeme s takovým sympatiákem do prkínka, ne, taky, že jo? A uslyšíme dvěre? No to je no. Co nějakým se stalo. A teď to musíme savenout. Počkej, hudbo, počkej! Tady už tam hraje dramatická hudba, ale já to ještě nemám save. Tak jo, jdeme na to. Čím se skáče? To se mě ptáš brzo. Ne, ne. Na první pokus. Ne, ne. No tak, jako teď to vypadalo. V mým podání úplně mega jednoduše, jako prostě to dá každý na poprvý. Nemusíte být ani expert, že jo? A to neříkám, že jsem expert, ale prostě jsem nějak zájemným způsobem nějak kliku. A jak vím, to většinou bývá v obráceně. Že při natáčení jsem horší, než když to hraju jen tak, ale jak říkám, měla jsem kliku. No tak už víme, co znamená nahoru a co znamená dolů. Ono je to přesně obráceně, jak to vypadá. Vlastně, tady to musí být prostě dlažička venku. No, takže nahoru, dolů, dolů, nahoru. Teď to nezapomenou, že jo, při tom mluvení. Nahoru, dolů, dolů, nahoru. Bože. Takhle dát jednu zkoušku v normálním módu. Ne, musela bych chcípnout, zatím jsem nechcípla, tak proč to říkám, proč to neukázat takovou krásu. Nahoru. Dolů, dolů, nahoru. Ježiši! Zase opice pitomí. Teď pak v jednom momentě na vás vyrazí se na 100 zvířat. Teď ty nemůžeš. No. Hej, že se to neotevřelo. Nebo nám to dají bez zvuku. No, otevřelo se to a dají nám to bez zvuku. Opice jedna zatracena. Já se tam budu mít. Ještě, že nám Lara sama zamíří. On teď se mě aspoň viděl za sebou. Juh. A jako dobrý, zatím jsem výrazně nějak nechcípala, takže čas paráda. Sice už jsme přes první půl hodinu, no jo, já vím, ale to hrozně rychle utíká, když se člověk dobře baví. Sakra.
Tyhle dveře jsem já nechtěl. Nějak nedošlo, co za nima je. No, nevadí, tak hold, tak hold takhle, no. Já vím, že tam pak budu zase muset to obíhat celý, ale... Hold takhle, no, se. Nezblázni. Je. No, my to tady totiž vytáhneme. Jo, přece mě to sedí. Co pa jsme udělali, my tady boříme starověký chrámy. No jo, ale to musím vždycky všechno rozbít. Prej, já prej, Abby přece říká, aby jsme nic nerozbili. A pak já nerozbím, já restauruju originál. Jasně, jestli si pamatujete Shadow the Tomb Raider, tak prostě tu ta hláška tam byla. Tak jako prej, my jsme to rozplakali. Ježiši, lásil, spářu, já takový prej, jestli se mi to ještě někdy dostane do ruky. V nějakým dobrým stavu, že to bude prostě normálně hratelné, nebude to vykopávat, prej, grafika bude jak máslíčko. A pak, no, asi chápete, co tím myslím. Že tam nebudou žádný blbý shader, žádný blikající textury a tyhle z ty chujoviny. Něco mi říká, že jde tady s casem. No, samozřejmě, ono tam totiž nejde tak pořádně skočit. Ježišmarja. No zatím dobrý, zatím je to pohodička, pohoda. Jako, ne jako pohodička, pohoda, jako... Už abysme... Tady neměli nějaký těžký skoky, ale že jsem zatím nechcípla, to je to hlavní. Teda aspoň ne v tutom díle. Jo, chtěla jsem to doříct, jak pro mě to bude úplná prostě nostalgie, že se mi prostě dostane zase do ruky lásovat. A pak ale dobrý, mám to dohraný několikrát, mám to dokonce i natočený, takže... Hej, teď mi... Já za to nemůžu, teďko mi Lara se začala nějak samovolně divně hejbat, takže za to já nemůžu. Takže tím pádem ani neměním grafiku. Horší by bylo, kdyby byla v pozici... Že by prostě... Že bych to nikdy v životě nehrála. To by bylo, myslím, horší. To je prostě nejlepší hra druhého desetiletí. Nebudem si nic nalhávat. I když vám Ellie nemusí být ze začátku moc sympatická. Ale zpátky k Tomb Raideru, nemůžeme si tady dovolit nějaký extra velký odbočky. Bojím se každého skoku. No, ne úplně jasný. Že nejdřív takový to, ach jo, škoda, že nej Uncharted. A pak takový to, super, hele, další Tomb Raider, a pak takový to, my chceme, a pak když už je tady zase Uncharted, tak pak takový to, my chceme Tomb Raider a ne Uncharted. Klid. No stejně mi taky potrvá, než zase pak zprovozím tu, ten druhý díl, až se k tomu dostanu. Takže já si myslím, že na nějaký Tomb Raider ještě dojde. To je, říkám, taková moje záchranka, poslední nouze. Když by se mělo všechno potentovat, tak je tady pořád ten Tomb Raider, který prostě jako... Asi takhle. S Tomb Raiderem jdete na jistu, asi takhle bych to řekla. To je prostě jediná hra, i víc než Resident Evil, která přetrvá prostě... Přetrvá věky. Takový to, když nevíte co, tak zvolte Tomb Raider, protože ten vám prostě ty lidi budou brát furt. A pak nechci se dožít vesmíru, nechci se dožít doby, kdy najednou se po Tomb Raideru slehne zem, to fakt ne. Já tady potřebuji nějak vylíst. Tady mám naštěstí čidlí ty uzíky a všechny zbraně, takže je to pohodička. Kdybych měla jenom jako ty normální duo pistols, tak by to asi taky tak úplně nešlo. Lékárnička, lékárnička. No hlavně to nevyfailovat, že jo? Říkám, co se budeme zdržovat někde v Peru, když tam není toho jako moc k vidění.
Je, a tady je to k vidění, fakt někdy až moc. To jsem myslel, tu gorilu. No mě nespadnou, že jo? Co zas? Tyjo, ta krev, to jsem nezvěděl, že by to tam takhle švejkne, dobrý vák švejk, jasně, no tak švejkne, no tak mi tady hned musíte ukamenovat, že jsem jedno slovo řekl trošku jinak. No a dobrý. Já tam sice pode mnou tunu zvířat teď, koho. Že mi to tam řve jak u blbejch. Já myslím, že asi nějak extra nevadí, že jo? Nějak člověk nejdřív ze začátku, když takový to ježiši maria hodinový video, no to se zblázním. A pak vidí, jak to hrozně rychle utíká. A hlavně u toho Tomb Raideru, prostě říkám, to se člověk tak neuvěřitelně baví, že to není možný. No. No to vypadá, že nás tyhle vysvědou, že nás tam nějak dožel nějakýma těma uličkama a pak tam na nás vyjedou. My tady vlastně musíme sbírat, proč vlastně, abych řekla, proč ty zkoušky děláme, my tady musíme sbírat 3 cihličky. Pak si na té ruce toho zlatýho, teda prostě toho Midase, pozlatit. A pak teprve můžeme jít do další úrovně. Ježiši, on je tady ještě jeden. Ježišmarja. Což si samozřejmě musíme dvakrát ukázat tu smrt na té zlaté ruce, jak je pak zlady zlatá socha. To je taky úplně super. To prostě dělá naprosto každý, že si tam to tam uloží a dělá to jak v anniversary, jak v původní verzi, tak i v tutej remasterovaný. Ježišmarja, Josef. No to bych se taky dozdívala, aby to šlo takhle, že jo. Řekla bych, že Tomb Raider je zrovna jedna z těch her, který se líp hrajou na ovladači. A rozhodně se přitom líp střílí. Protože to stačí zmáčknout kroužek a prostě zkrátka takhle nemusíte to hledat bůhy vše tak na klávesnici. Máte to takhle všechno při ruce. Zase, vím, že tady moc nepřeskakuju na starou grafiku, že už bychom pomalu zapomněli, že tam ta funkce, ale jak vidíte, pořád to jde, kdykoliv, kdekoliv. Je, yeah. Hupajda. Kdyby se něco potentovalo, máme lékárničku, by nás napadly nějaký lvy nebo gorily. Jo, tu část miluju, pak je tam ještě průplav. Kudypa. Je to stav jen na tom zkoumání. A hele, už tam běží let, už tam běží. No ještě oni jsou tam další. Tak je to samý lev. To jsou snad lví závory nebo co. Počkat, to budou ty lvy toho Midaste, že jo, ne? No někde něco bylo s nějakýma lvama, já říkám, teďko bych kecala. Na to, že jsem se v tuto mlevi vůbec nesekla, tak to asi dohrát nestihnu. Já říkám, to nebyl záměr. No to je jedno, prostě kam dojdeme, tam dojdeme. Ještě počkej, Laro. Ještě nepotáčí se mi aspoň. Laro, klid. Jo, jeď. A těch tam aspoň máme pak míň. Ne, no to si dělá srandu. A teď kde to bylo uložený? Teď kde to bylo uložený? Máme tady trestní body. No dobrý, aspoň tady.
Možná to nebylo u toho ohně. Tak jako bych to neříkala, že je zatím dobrý, tak se to právě stalo. No, takže jo, stará Laro, seš na řadě ty. No, má to nějak už nedává, tak jako víš co, ty máš taky určitě víc zkušeností a víc dovedností. Než ta nová, tam má jenom, je to pár měsíční mimino. Ne, to ještě v plenkách, ne, prostě že jo, repaty už si ostřená ženská, co ví, co v té hře co a jak, ne, že jo. Tak budeš asi lepší volba. Hele, 30 tak ještě není, takže dobrý, myslím, že jo, ne, tak jsme ještě v dobrých letech, tak stará ještě nejsi, takový to, tak mi ještě ukaž, co dovedeš. Tedy bych to v zápětí vyfailovala, že jo. To bych nemohla. A prostě zase hrajeme do té doby, dokud jsme to nepodělali. Takže takhle mám aspoň možnost prostřídat ty grafiky. Aby tady stará Lara neřekla, že ji vůbec nevyužíváme, že jsme na ní snad zanevřeli, nebo co? Neboj, buď v sajku. No někdy jsem to dělal i v obráce, že za které jsem hrála za tu novou a jinak jsem hrála za starou. To někdy si říkám, že jako, že se těma prsama jako z reálního hlediska nezabodne, že jo? No to jsou mi teda úvahy, ty vogo. Někdy, že jo? Já si někdy říkám, že přemýšlím na takovou kravinu, která je úplně prostě bezpředmětná, ale mě stejně napadne, co by kdyby ne, takhle hypoteticky jenom. Jo, jsme zpátky. Jako tenkrát ty spoty v 90. prostě na každém časopisu, i v reklamě na Ferrari, ne? Tak Lara byla prostě všude. Ježiši Maria, mě hapruje pomladač. O, tak dobrý. Ještě, že ten lev nebyl blíž, ještě, že mi dal nějaký čas, abych to vyřešila, je to. No, on by to taky bylo zase něco jiného. Kdyby člověk nemusel mít USB port na ten PlayStation 1 ovladač, protože to je, jak už jsem jednou kdysi dávno říkala, je to široký dvakrát tolik, nebo možná 2,5 dokonce bych řekla, jak tak na to koukám, že prostě by si to do toho počítače zkrátka nezapojili. Zase střím znova. Jako prý, a pak to na něj pálil a pálil, jako na střelnici. Larry, Larry, stůj. Larinko, takový to klid. Tak jo, už jsem tady zase já. Prý, už jsem tady zase já. Si tady tak dávají štafetu, ne, že jo? Ježiši, krokodýl. A se si to tak krásně užívám, že i mě samotné je normálně trošku líto, že ho příště zase na scénu tady přijde Nathan Drake a Lara takový to. Lara je někdy jenom takový ten příjemný host, co to prostě zpříjemní. To by to nevyskytuje se tady tak často, protože takzvaně Lara je jenom host. To Nathan je vlastně jakoby hlavní moderátor, když to řekneme takhle. Aha, to je netupí, já nevím, co se to tady válí za dýku. Ještě, že je tady zvětšený ten health bar. No, radši! Aby jsme pak za chvíli nekoukali stylem, jakože halo je po nás. To vezmu odsaď. Jajajajajaj. Bal, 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 bal. No jim přede mnou mizí. Ajaj. To je shaking, shaking.
Ježišmarja. To si dělá. No to si fakt dělá. No ne, počkejte, tak to uděláme jinak. Trošku přeskočíme někam jinam, ať tady máme ještě něco trošku jiného. Říkám, je to v mojí režii. Protože já nechci, aby jsme zase viděli takovýhle kus už po třetí grafiku tam nemáme. Takže ještě si to hodíme sem hlins. Jo, já vím, že teď potřebuji na přeskočení světlici. Dopředu, dozadu, a ještě trošku ty berátky. Teď to máme rozmanitější. Říkám, mě by jako nějak nevadilo ze normálního hlediska to dělat po třetí. A já říkám, už jsme to viděli tak, tak jako já teďko nevidím moc důvod. Jasně, teďko tady zlipidu psa. Hej, koukej, vylíz. No, dobrý. A ty tady ještě něco provedu. Takže jasně, dopředu, dozadu. Tentokrát nepřeskakuju level, to se nebojte, to bych vás takhle neochudila. Ale jenom jsem si čítla zbraně, ať to jde líp, protože ty úziky jsou vždycky nejlepší, podle mě. No to uděláme takhle. No, snad ještě něco stihneme. Když tak zase takových pár minutek přetáhnu, to nevadí. No. Je. Možná se v dubnu, když už jsme tady teďko v té Itálii, objeví na mém Instagramu fotky z Florencie, mám tam něco na 6 dní, pokud teda se zaplní minima, no. Tak radši to řeknu teďko, teď se střílel, tak se to možná pořádně, tak aby se slyšeli, to tady nepřeřvávám. Že když se nám povede naplnit množství lidí do autobusu, prostě celkově asi je to nějakých 40, mám za to, já teďko pořád nevím. Když se nám povede naplnit, tak prostě jedu do Florencie, takže fotky nejspíš budou nějaký pořádní z Itálie. Ale říkám, nechci tady zbytečně nějak jakože to něco hlásat a pak aby to nebylo. Proto já vždycky vím, super, pak jsou lidi natěšený a pak přijde zklamání. To je pak vždycky taky super. To je jako ten Tomb Raider 2018. Sice jo, vyšel, ale v jakým stavu a co z toho bylo, tak ten film teda se opět zaprd. To je taky zklamání v tuto musu. A vidíte ty kytičky? Jo, kytičky. Tak to je taky prostě, říkám, ta voda, to prostě ty cihly. Takové ty berátky, jak říkám, jsou prostě nádherně. No a po nebi o tom žádná, to už tady bylo celkem nádherný tenkrát. A ne, hele, na dálku, když si s tomu jsem takový to jo, to je úplně reálná cihlová zeď. Pak přijdu semhle a hele, tři prvé pixelů. To už je minulostí, ty tady máte vážně skutečnou cihlovou zeď. Tak vyhláš exces shoppingu. Co zás? Lary, ještě pár minut, prosím tě. No a zase, no to... No to už hapruje. No bude, když jsem nějakou dobu to musela hrát Uncharted s ovladačem od jedničky, tak to je potom jasný, že si užil dost. A nejhorší bylo hlavně to, když vám to začalo haprovat buď v boji, anebo když jste na tom zatraceném skútru. A hele, menší fíglíček. A my se to nemusí přelejzat. Ježišmarja, nějak mi to nejde. Jo, počkat, já musím udělat takhle. Kdybyste tady měli ovladač, tak zároveň prostě držíte... No a uděláte to takhle. Tak zmáčnete ten čtverec a uděláte to takhle. Jo, nějak by to mělo jít i na klávesnici, ale to bohužel vám teďko si moc neporadím, protože... Na klávesnici jsem to nikdy nedělala. No, a nemačkej mi to už laskavě, jo.
Asi takhle, pro mě potom hleda víc akrobatická, když to dělám tímhle. Sakra, jak se tomu říká? Jo, vytráž. Jasně, vytrážím v okno. No, tady zase jako to vypadá buď jak leopardí vzorek. Já vůbec si kytky nejsou vidět. Já jenom koukám na to nebe, to je prostě úplně jako... Jak to počasí v úterý v Chebu prostě. Až na to, že tam bylo jak kráva a zmohnul mi kebab, takže jako bezva. Aha. Já takový to musím tu snít rychlejc, než mi zmokne kebab pozdě. A to zábrlí, to je úplně jak prostě říkám jak z kamene a tady je to jako nějaký jako nějaký vratky, jako nějaký schátralý dřevěný. Prostě ta italská architektura prostě úplně krásně. Lehni. Mě úplně nejvíc v tom traileru fascinovaly ty okna. Prostě ten stínek tam krásně prostě dopadá skrz to. No tady zase nic, ale taky takový jakože... Jako ty to nejenom vypadá, že se moc nesnažil, ale říkám, bylo to dostupný takhle, tak zase na tu dobu. Tak jako plejtne. Jejejej. Hlásím špatnou zprávu. Už jenom konci 4 minuty a za chvíli se tady s Lenou rozloučíme a nevím, kde se, když se zase uvidíme. Protože ty zase vládu přebírá Nathan. A pak takový to, no, tak se na to vyprneme, nebudeme to dokončovat a budeme prostě dělat Tomb Raider. No, tak to ne, já vím, že je to moc příjemný tady ten to Tomb Raiderování. Hele, to je ten kostel v Benátkách. Vidíte, jak tam vyskakuju? To je ten kostel v těch Benátkách, co tam jinak normálně nejde vůbec vidět. Protože hele, tady jsou jenom mravky. A jinak tam zatím nic není, to je ten kostel v těch Benátkách. Což veš? Nic nevím, to je prostě, já nevím, prostě říkám i, protože prostě s ním v Itálii. Jestli ne, tak můj život právě skončí. Ježišmarja, jsem si to zase potentovala. To jsem netušila, že to můžu vyfailovat tady. No, madam se rozplývá nad kostelem. No hej, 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 počkej, to má vypadat teď takhle. A zapomene, že má... Já nevím co. No tak hele, uděláme to úplně jednoduše. Ještě si to. Vlezeme do loďky. Sice trošku přetáhneme, ale to nevadí. To nás nezabije. Hele, nemusíme jít pro ten klíč, nemusíme střílet to v okno, nemusíme ani zatahovat páčku, rovnou vylejzáme z okna. A bude to vidět i odsaď. Jako jen tak. Tam jsou vidět nějaký střechy. Nebo se to vidět nepůjde, protože jsem trošku níž. Něco, byla jenom taková menší zkouška. Říkám, aspoň si Lara na starý kolena ještě škrtne. Tuto je vlastně ještě byla něco mladší Lara, než tam ta původní. Protože už je to druhý díl. Já takový to prej, no, tak jestli nepojedou, jestli pojedou radši do Berlína, to bych je nakopala do prdele. Prej, pak proč do Berlína? Ty to má, ty tam můžete jít s vlakem kdykoliv. Prej, ale do Itálie, prej, takové nabízky, co vám nabízím, já nenajdete. Prej, tam se nikde na žádném zájezdě nejezdí. No, všichni máme špize, taky opět můj sen. A já říkám, tady je prostě, já vím, že je to ta věž v těch Benátkách. Co tamhle se na mě vykukuje, ten kostel. Yeah. Tak si necháme to pronajmout loď. I když taková gondola Benátky, to by taky něco bylo. No klid, však budou. Ale bravo, co bude mi to... Co bude mi to... Čemu je v nějaké hře? A teď pozor! Tohle miluju. Co, jak to ani nestihla? Tak jo, otevřeme si tady to, nastartujeme, ale do kanálu nebo do nějakého Minesovo paláce k pokračování se vydáme až někdy jindy, protože příště je už zase Uncharted. Jak jsem říkala. A člověče, tuto živý vysílání je normálně lepší, než když to
dělám normálně. Protože bych řekl, že to má lepší kvalitu. Trefím se? Tak ne, blbka jsem se zase netrefila. Já chci skočit do té lodi, já tam nechci lézt, já tam chci skočit. Ah, bože. Ježiši, teď to zase... Co je? No hurá. No, teď tady budu se snažit trefit do loďky. Sem, já mi tam myslím, že se tam netrefím ani... Co je? No, se fakt neumí skočit do loďky. No to je jedno, nebudeme tě dál trápit. Tady si lez do loďky a čekej. No, už startujem. A samozřejmě musíme počkat a netuším vůbec dokdy. Takže jo, byli za ramenu. A končíme, bohužel. Tu tak krasují za takzvaného Tomb Raiderová na nějakou dobu, bohužel skončí. Říkám už, že tady najdeme nějaký místečko, kdy se tomu budeme moct zase vrátit. Takže mezi tím nazdar a uvidíme se příště opět zase v sobotu a opět u Uncharted Drake's Fortune. Takže nazdar. Asi ne, tak úplně rychlý nazdar, pardon, nějak mi to nejde vypnout. Jo, aha, tak nazdar, nechce to být nazdar.